Dobrý večer, dámy a pánové, vítejte na dnešním Hogwarts Legacy streamečku, kde budeme pokračovat v kampani a děláme nějaký questíky. Dneska jsem se převlíkla za plecháče, ať to tady trošku oživíme. A ještě se musím přiznat, že jsem si dovolila tu hru pustit i v rámci svýho volného času a ne na streamu, protože jsem měla chuť si ji zahrát a protože mi přišlo jako zbytečný vás tady nudit sbíráním nějakých těch collectibles a že jich tady je fakt hodně, tak jsem si je dovolila sbírat mimo stream. Tak jo. Jsme tady nachystaný u Sebastiána, co zase něco chce. Tak asi jdem na to. I received your owl. What happened with Ominous? I told him none of us will be able to avoid dark magic forever. So the more we know about... Unfortunately, only a Gaunt knows the location of the Scriptorium's entrance, and Ominous won't tell me. Perhaps I should have a chat with Ominous. You? I suppose it's worth a try. But don't get your hopes up. Ominous is annoyingly stubborn. Nothing new. I know where he is. I'll lead you to him and then leave you to it. Come on. He's this way. Ježíš, takže zase followování. Ta hra si na to fakt potrpí. Ale hele, dobrý borec umí běhat, tak paráda. Nebude se sunout jak šnek. Strictly speaking, it has. We were caught. Pohni, ale... Such a nuisance. Dělej. On na sobě těžký armor, tyjo, jsem rychlejší jak ty. Jo, on je tamhle už, dobré. A týpek je slepej, tak chová se jako slepej. Čuchá si k rukávům, nebo co? Dobře, jako se zvočuchal. Hello, Ominous. Do you have a moment? What is it? What have you and Sebastian been up to now? Please, Ominous. I confided in you before about what happened with the Undercroft. Sebastian simply wanted me to have a safe place to practice some spells, to try and catch up to the other fifth years. He didn't think you'd mind. I suppose that makes sense. Tak říkám, že tam nějaký ten mod, co ti místo hůlky dá pistoli do ruky. U toho armoru by se hodil nějaký mečík, ne? He told you about that. He did. We were talking about our house. Tady člověk šermoval mečem. Wouldn't say much more though. Yes, well, he seems to think it contains the answer to saving Anne. I think it's likely full of dark magic that is better left untouched. Wait, you've never been inside? Of course not. I only know about it because of my favorite aunt, Noctua. She thought like I do. Didn't agree with the family on the use of dark magic. In fact, she'd hoped to convince my family that there was more to Salazar Slytherin than worshipping pureblood status. She'd heard of this scriptorium and thought its contents might shed some light on him. She even found the secret entrance in this very corridor. She wrote regularly to my father about her efforts to gain access, and then she simply vanished. No one else ever tried to enter. Jako challenge. I'm sorry about your aunt. Co mě znervózňuje, že ta postava v tom armoru jakoby nemá ramena. Went down this path with good intentions and lost her life. I don't want the same to happen again. You don't know that history will repeat itself. Besides, you said your aunt thought like you. This could honor her memory. Get you answers about Slytherin and Sebastian answers for Anne. Your aunt pursued this alone. We could tam nějaký cool nárameník. I see what you've done here, and I confess, you've convinced me. I didn't think it possible. Very well. I shall tell you what I know. Fetch Sebastian, I'll wait. Že jo, vypadá to divně. Počkej, vlastně to je stejný jako ty armory, co tady stojí. No, taky úplně nemají ramena, ale u ta postava mi přijde, že je má víc zalezlý dovnitř. Jo, to bude tím postojem, že tyhle jak držej ten meč, tak trošku tam ty ramena vykukujou, ale... No, je to divný. Ani nemluvím o tom, jak se to tady různě natahuje a tak, když se ta postava hejbe. To je...
tohle mám udělat? Něco mám udělat? Jo, tady ještě. Čauky Péťo, dneska ve zbroji, jo. Dneska ve zbroji, tak když už tam mám tu možnost, tak jsem se navlíkla do toho. Akorát prostě ta postava v tom armoru nemá žádný ramena, je to takový divný. Ale aspoň se na ně nemusím koukat. No comment. Make sense, mám k tomu, že to je má postava, že? Ježiš, tohle bude chtít opravit. Kde mám repáro? Tohle je asi repáro. Gaunt. Ominous. Your family was here. A co, jak jsi užila víkend, jak se těšíš do práce? Nebo netěšíš? Zase kecat s Ominisem. It started when you repaired that relief. I hear a whisper saying, "Speak to me." I'm a parcel mouth. I can hear and speak to snakes. Nearly all known parcel mouths are descended from Salazar Slytherin. I wish all Slytherins could talk to snakes. You might not want the ability to speak parcel tongue. It's often associated with dark wizards. Tak pak je to ještě víc cool. But I'd wager if I speak it now, the door will open. I'm hoping you're having second thoughts. Prostě nemá ramena. Prostě nemá ramena. Jasně, že nemám. Jenom tě pak z Avada Kedavrejím. Včera hektický, ale dnes jsem odpočívala, dobíjela introvertní baterky, takže super. Tak to je fajn. Je fakt, že dobíjení introvertních baterek je důležité. Pro naše introvertní blaho. My jsme tady každý dělali na svých projektech, tom na hře, s něčím se tady drbal celý víkend, aby zjistil, že to neto, že v Unity je nějaký problém. Takže to bude muset nějak předělat, myslím. No a já jsem pokračovala na junkerce. Tady se něco otevřelo, dobře. Vedle, už. What? Co mám kurva dělat? Salazar Slytherin didn't make this easy. What? Já jsem asi nedávala pozor, takže... A hlavně tam jsem ještě nějaký minulář, že? Tam byl ještě nějaký tady. Another gate. Seems Slytherin like to play games. Must run in the family. Look in a mirror, Sebastian. Hala. Nevím, co jsem udělala, prostě jsem otáčela věcma a ono se to otevřelo. Co bych si měla vzít Lumos, co? Tady tma jak v řiti, ale on se mi stejně zruší, takže to je jedno. Já doufám, že jsem tam něco mysnula. Jo, počkám, se tam dá ještě vylíz. No, to je někde jinde. Ježiš, tak tady zase, hele, papírek. Tak. Ominous. Your aunt wanted to change your family's traditions. Every dial seems to be getting more difficult, but we've made it this far. Don't give up. Give up, ale ty vole, já nevím, co dělám, ale... I imagine the speeds vary and symbols differ for every dial. No je to takový cute hádek, ale vůbec nevím, co tady mám dělat.
the dial moves faster than before. Jo. Perhaps check you're matching the correct symbols. Jo, ono mě to zabilo úplně, aha. Co měli říct? Byl tam vůbec vidět health bar? Mně přijde, že ne. Jo, on je vlastně na druhé straně. Já jsem prostě debil. Dial requires focus. Noctua said the same. It may take practice to solve it. A na těch dveřích jsou ty značky. Aha. Toto nemůžu říct dřív, ale jo, jenomže já tady nevím, ke kterým dveřím to patří. Takže tady já značky nevím. Aha, to je možná k těmhle. No taky přeškrtlí tam. Vykundy. No, co si s rohama a takový nějaký divný znetvořený zetko. Tak zkusíme, jestli tam to bude patřit k tomu. S rohama. Fakt špatný bar. To není ono. Dobře, tak... Dobře, tak později, no. Až zjistím, ke kterým dveřím to patří, tak... Takže rohatý cosi a zetko, takže to bude asi tady patřit, předpokládám, a tady zase se něco válí. Vlastně nějaký keci. This journal entry, it mentions getting lost and being unwelcome. Another gate. Seems Slytherin like to play games. That's running the family. Dobrý. Look in the mirror, Sebastian. Jo, That sounded to promising. by bylo. Another dial solved. Impressive. Nice work. Revelio. Revelio. Noctua references painful and arduous challenges, but also rewards. Painful. That's the part I'm wary of. Co je? To budeme tomu říkat kachnička a pyramida. Já předpokládám, že to teda musím mít sem. Takže kachnička a pyramida. Kachnička, fakt. Kde je pyramida? Tady. Ha, jo, ale stihla jsem to. Dobrý. Excellent work. We're another step closer to the scriptorium. I spotted something ahead. Looks troubling. This whole place is troubling, but for my aunt's sake, we cannot stop now. The gate! I think we're locked in. Ta mrtka, to tam bude zase něčí magic? Co varianty? Super se. Tak. Ominous. Crucio! And Noctua's last journal entry. She mentions being trapped here, blocked by an unforgivable curse. This is where she died. This is where we'll die. I shouldn't have listened to either of you. Ominous. I'm truly sorry about your aunt. But I know what to do. It's going to be difficult. Tak se předveď, kámo. You said you know what to do. Tortured faces on the door and Crucios etched into the stone. My guess is if we cast the Cruciatus curse, the door will open. That's why Noctua died. She had no one to cast the curse on. Ominous has the most experience with this. He should cast it.
You seem to be in Ominous's favor. Will you ask him about this? Ať You se ho know him better zeptej. than I do. Very well. Wish me luck. Wish we had some liquid luck. Ominous, I know this is the last thing you want to do. Yes, it is. I thought you knew me better. But this is different. Whoever you cast it upon would have agreed to it first. It wouldn't be an innocent victim. We have to open the door. The spell won't work unless you mean it. That's true of all unforgivables. If it must be done, then one of you must cast it. Dobře. What do we do now? Ominous is not going to cast the Cruciatus curse again. Ridiculous. As if dying in here is a better option than casting a damned spell. It's up to us. I can teach you Crucio, or I can cast it on you. Wait, you didn't say you knew how to cast Crucio? Because I'm not sure I do. Ominous knows that, yet he's left us no choice. I don't yearn to follow in Noctua Gaunt's footsteps. I think I can cast it if I have to. Určitě se jich chceme naučit, že jo, že jo, že jo. Chceme umět Cruciatus. To jsou ale volby. Péťo, pomoz mi zvolit. Určitě se to chceme naučit, že jo, ale na koho to zakástíme? Mám se tady kroutit já? Nebo se tady má kroutit Sebastian? Že jo, to jsou strašný volby. Je Sofína volba. Já bych teda dala A, ale já hraju vždycky kladěse. Ty jsi měkká, jako... Vlastně nikdo tě nenutí toto, že jo? Používat, ale proč se to nenaučit? Tak dej na sebe, to aspoň neskurví karmu tobě. No a zase tohleto všechno byl Sebastianův nápad, tak ať si to vyžere pořádně, ne? Je. Počkej, až budeme muset zakastit na někoho Avadu. Tak jsi asi odpověděla. Ukážeme, co vydrží, nebo co řekne, ale... Very well, if that's what you want. To perform the spell, raise your Já na něm wand, kraše point nemám, at me, takže já ho firmly klidně declare skruciuju. Crucio. Hold on as long as you can. Tak. Hej. To tam začalo nějak divně otáčet. Tak. Shame on you, to bylo na co, že jdu skruciovat tady Sebastiánka. Yes. Vybuchní vole. Dobrá zpráva. A děkuji za subík, Rajče, vítej na streamu. Vybuchni vole. Kroutil se pořádně, já jsem teď úplně nevnímala na 100%. Přišlo mi to docela trapný. No přežil si, tak co pindáš, tyjo. Docela to ušlo, ok. Já si pak budu muset asi podívat na záznam. I can't believe we're here. Sebastian, Ominous, there's a book just here. There's a book. You found something.
You two go Chci ahead. něco Let zajímavého. me know what's in it. I'll wander around a bit. May I have a look? Něco zajímavého. Ježíš, ale byla by prdel, až tam člověk dojde k té avadě třeba, jakože bys musela sundat jednoho z nich. Když přišel vůbec ten Ominis, nebo se na to vysral? Kde je Ominis? Ten šel domů, ne? Asi. Ten šel brečet někam. Kde pak je Ominis? Ahoj spaci, vítej na streamečku. Ty, ten Ominis se vypařil, on u toho asi nechtěl bejt. To je trápák. Ne, počkej, tady je. Já jsem slepá. Já jsem slepější než on. Prostě. Nebo prostě, jak je to tady takový ponurý, tak se tam nějak maskoval. What do you think? Looks like a Jaký jste spellbook měli of some víkend kind. vy, Rajče a This is spaci? incredible. A Hogwarts founder's possession. Nevidím přes brnění, jo, to by se What's in dělo. there? Still can't believe Ominous No, ale never fakt jsem ho told tam me about his neviděla. aunt and what she Vůbec. found. What will you do with Slytherin's spellbook? What I do with every book. Read it. Having professors as parents ingrained that habit early on. But I can do that later. For now, I say we explore this room. It's breathtaking. No, já jsem už tady explorovala, co to šlo. Hele, nějaký hnusný pití, co se tady válí, Bůh ví jak dlouho, tak ho vypijem. Both of you. Without both of you, we'd never have made it this far. We were lucky. We could have died. We must swear never to do this again. Dungeon. Jdem do dungeonu. Ominous. About your aunt. Počkej, to už jsme jakože zpátky? Že to I jsme. meant what My I jsme said zpátky. before. We swear right now never to engage in anything to do with dark magic again. Jo, Understood. jasně, kámo. I'm truly sorry about your A teď aunt. já nevím, co dělat, teď nic neviděl. I suppose after all Jiný this, I am víkend, ale aspoň grateful. jsme byli Now what odpálit happened pár to her? golfových míčků. Thank you. Chodíte na golf, jo? Já jsem celý víkend dělala na cosplay. Revelia. Takže jsem měla takový spíš pracovní víkend. No dobře, takže to by byl Sebastián, ještě něco zajímavého tady je. Lipendo. Flux Suite. Ještě to asi půjdeme tady rovnou na tohle. Jdeme rovnou na tohle. Kde se tam jde? To si nepotáhnu tak daleko. Já si jen oblepila ruku na wrist pro Wonder Woman, ale to je jediný, co jsem pro cosplay udělala. Hele, aspoň něco. Aspoň něco. Co je doma, to se počítá přece. What are you up to now? Je vlastně to jsem nějak, že jo, zahlídla ve storíčku, že se zvoblepila, ale pravou ruku a pak si to nemohla rozstříhnout. Ale určitě jsi nějak poradila, ne? Co tam? Skřehoták v opice, ocas. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Tady je hrozně těch sidequestů, už se těším, až to budu dělat. Vždycky se ta ruka dá uřezat. No, to pak je všude hodně kečupu. Jo, přítel vzal safe cutter a dostal mě z toho. Safe cutter, co to je? To neznám. Ale nějaká sobička. Jo, tady už jsem byla vlastně, tak tam nepotřebuji.
Map chamber. Kde je kurva map chamber? To je asi něco, kde jsem ještě nebyla. Už tady zase budu běhat po Bradavicích jak idiot. Ale tam nějaká truhla. A dobře, tady se nedá dostat. Jo, vlastně to byl tady ten průchod. Tady už mi to je povědomí, tady už jsem někdy byla. Tady jsem se zase portla na úplně nějaký ty vole vohýnek, co je úplně někde v prdeli. A teď musím oběhávat celý Bradavice. Jsem celá já, hele, ale tamhle můžu něco asi možná vylutovat, když už jsem tady. Já můžu. Hej, tak. Takový je řezák, co má kolem sebe plast a je docela nemožný se tím říznout. To zní jako chytrá věcička. Jo, to jsou tyhle ty teleportační žáby. Počkej, tady jsou další. Jo, počkej, tady je tohle. Tak přece jen vás tady budu obtěžovat pár kolektiblama. Když už tady oběhávám celý ty Bradavice. Tak kam mě dobudeš ty zase? To jsem... Zpátky? Co jo? Hele. Vůbec neidentifikuju itemy, určitě tam mám ještě nějaký. Jsi krkla ta žába teď, ne? Mi přišlo. Jo, ona krká, ale prostě jsem to nějak neslyšela. Já si to tady zkusím dát na hlas. Tak. Já tady teď budu furt skákat do kolečka, co? Že jsem úplně retard. Ne, tak dobrý. Tak, no dolů. Jo, to jsou ty... Jasný, už vím, kde, co to je zač, kam jdu. Jsem si vzpomněla. You would be wise not to underestimate this student. Tak Their kam aptitude půjdeme, for magic is fikfiku beyond zase. anything I've ever seen, and I've been teaching a long time. No jo, zase samá chvála. Such a student. It can be. There you are. Tak. I received your owl. I was able to speak with Lodgok, the goblin I mentioned before. What did you learn? He and Ranrock were close once, but they had a falling out. You believe he can be trusted? I believe he's trustworthy, yes. He seems sincere, and Sirona Ryan trusts him. Very well. Supposing he can be trusted, will he help us get to Ranrock? I retrieved a stolen helm that he hopes to return to Ranrock in order to regain his confidence. You have been busy. Let's hope your efforts result in our learning something about Ranrock's plans. Lodgok did mention that Ranrock is searching for something, but he couldn't say what. Perhaps that helm will yield some answers. Ranrock is searching for something. I feared as much. I've heard an unusual amount of activity, goblins and wizards, I surmise, when visiting my portrait at my castle. Rookwood Castle? My former residence, yes. That castle is also the location of your next trial. I'm sorry to tell you that Victor Rookwood, evidently your descendant, is a dark wizard in league with Ranrock. My descendant? A dark wizard? Blbý. I'm afraid we've
Despite the obstacles that clearly await you, you must get to Rookwood Castle Předchozí větu omylem immediately. odklikla. Not only is it the location of the next trial, it is home to a source of power that would be devastating in the wrong hands. I do wish we had the luxury of time. However, I do not doubt your abilities. Find my portrait there as soon as you can. Very well, sir. I'm on my way. Best of luck. Tak, teď se vsadím, že mi zase bude chybět nějaký spell. No time to waste. I'll meet you at Rookwood Castle. Že jo. Že jo, hro. Čeká, ono to tady zatím není. Dobře, tak si musím počkat, až mi to tady vyskočí a pak možná. Jen mi furt nejde do hlavy ta renesanční zbroj. Co myslíš to, že třeba jako nemá ramena? Že ta postava prostě nemá ramena v tomhle armoru. Tyjo, já na ten quest můžu jít, já na to nepotřebuji žádný spell, ty prďo. No nekecej. Tak se podíváme do gíru. A zase jsem si říkala, jako je tam ta možnost tam mít ten armor, tak si říkám, proč ne? Proč to prostě nehrát za plecháče? No víš, možná se stavím do komnaty a... jak se tomu říká? Prozkoumám si tam ty itemy. Jo, že máš zbroj, no to si tam, to je takový skin na ty hadry hnusný, co sbíráš, tak si tam odemkne zbroj, takže... Tak jsem si říkala, proč ne? Akorát tam chybí to, aby se ti hůlka třeba měnila na nějaký mečík, nebo tak něco. Kočko, loučím se, jdu dohnat seriálový resty, tak čau, ať to jde. Jasný, užij si seriály a měj se krásně, čau čau. A díky, že se stavila, Péťo. Kde byly ty itemy? To má stejný, tak dobře. Jož. Ne, já chci být plecháček. Svině. To pak budu muset změnit. Takový plesnivý klobouk divnej. Takže tady zase budu muset... hele, počkej, tam bylo něco lepšího. Tam bylo něco lepšího. Tady je taky něco lepšího. Zase hastroš. Mám smůlu. To je lepší. Ty, ale kde jsem měnila to na hlavu, kurňa, kde jsem měnil ten vzhled? Asi logicky by to mělo být tady, ne? No, tady není plecháček, jo, tady. Počkej, ještě tady je takováhle helmička. A dáme jí plecháčka zase zpátky. Nerozbijte tam moc v kobře. Jo, to hrála včera, Pétě, no. Tady mám někde ty potíky udělaný. Stavíme se se zvířátkama nebo jdem na quest? Asi jdem na quest, kašlem na to. Jo, počkej, ale možná si ještě vylepším ty hadry. Tohle upgradey, tady dáme nějaký trade. Tohle. Hej, dělej. Tak. Mám ještě na sobě, tohle mám na sobě. Tak tam dáme třeba tady 100. Ještě bude praktičtější než kůň. Už jen kopí. Ale já mám lítacího koně. Mám toho, že jo, Gryfa.
Můžu lítat na Griffovi. Griffinovi, nebo jak se jmenujou česky. To dáme ještě increase damage. Stakuje se to? By se mohlo stakovat, ne? Tak. Tak jdem na to. Ježiška, až mi to vede zase. Jo, vlastně tam jsem jakoby byla. Jasný. Jdeme tam vymydlit nějaký šmejdy. Kdyby Francouzi u Aginka Kortu, nevím jak se to čte, měli košťata, tak by třeba vyhráli. Třeba jo. Seems a pleasant enough little place. Netrfit lítající cíl je určitě těžší než pěškobusy. Ježíš, nebudu se vloupávat, to prostě nechám zase, když se budu někdy nudit ve volném čase. A tak se projedeme na tom. Jež jsem vám zavadila o Windows tlačítko. Má se vychrápat na zemi. What's going on here? Professor Rookwood was right. The place is crawling with Victor Rookwood's lot and Ranrock's loyalists. They're working together all right, but it is not a friendly alliance. I'm sure you'll agree that we need to find a way in other than the front gate. Let's go. Já zkusím asi sem hodit sneaky spell. Ale jo, tak to vyměníme místo Expelliarmusu. Musíme se sneakovat. Jo, mě se přepla klávesnice, aha. Wants us to find the child. But which child? We could take every child we find to Ranrock. Focus to tell us. Sounds like a lot of work. Perhaps we just tell him we looked. Revelio. It'd be odd. It does sound easier. Let's do that. Seems quiet. Too quiet, if you ask me. Jsem si odemkla talent, že když použiju Petrificus Totalus, tak se to použije na všechny enemáky, co jsou v okolí. Nebo ty, co jsou nejblíž. Že jsem tím sundala 2 naraz. Teď si to občas nezahrát víc sneaky. Když tady jako nic není, jo. Tak to je docela trapný. You can't stop Ranrock's rebellion! You haven't had mushroom stew like what my mother used to make. Heads of lettuce those mushrooms were. Ještě mám špatný bar, aha. Up there. That's our way in. Jo, počkej, aha. Není tady ještě něco zajímavého, kromě lopatky, co sama kope. Co nic, no dobře, takže tady budeme muset posunovat.
No, to jsem asi ještě nechtěla. Ježiš, těch barů by tady mohlo být víc. Je Wingardium, tady to je Wingardium, že? Wingardium Leviosa. Byl takový zábavný den, kdy Francouzi málem pojebali celou zemi. OK. We wouldn't need the child if you hadn't sent a dragon to retrieve the container I spent months and countless ministry favors tracking. You let them board the carriage. My options were limited once I knew it would be inconveniently beyond my reach of that infernal school. Have you not acquired enough power here? I allowed you to tunnel under my family home. Allowed me? You are here only because you are descended from a keeper and may at some point inadvertently become valuable. We had an agreement. Ranrock mi někoho připomíná nějakýho herce, nebo I discovered if you locate the stores of magic that are yet to be found. So, unless you want another demonstration of my power, a power that you one day hope to wield, bring me the child. Nechá poroučit od nějakého trpajzlíka, tyjo. We already knew they were after you, but now we know they're digging for stores of magic. And Ranrock knows about the Keepers. Yes, I caught that too. Professor Rookwood said that you'd understand more once you complete the next trial. Let's get into that castle. Velia. To tady vylutujem, ne? Pokud si teda samozřejmě nevyberu úplně tu nejhorší možnou cestu. Někdo zahlít. Any special word you want me to pass on to your mum? Always depressing when people talk about their parents, though. Zaclání, dětku. What? Baguje, ne? You won't survive this, my young man. What are your faults on electric left? I'm just right. Want to look up? Stop that right now. Nechci člověk musí zvyknout na ten kombat. Quite conductive, aren't we? Head convulsion. Tady. Dobrá. Revelio. Ježiš, další kretén, jestli jsi tady zase vzal. What? Dobře. Tak nic. Ryb? Asi? Ježiš, vypadalo prostě, že bude klid, tam se objeví nějaký další blbeček. F, přesně. Teď už měl být klid, sakra. Revelio.
Tak chci v klidu vylutovat věci, ať mi dej pokoj. Oh, I'm gonna enjoy this. Tak, ještě někdo? To znamená všechno. A ty jsi zrovna chtěl jít do školy se něco učit, jo. Přesně, chtěla jsem být konečně taky ten hodný student, co se bude pilně šprtat. A ne, prostě, oni tady se mnou furt tady se mnou chtějí bojovat. Proč si nevyberou někoho stejně starýho prostě na boj? Proč tady prostě fajtějí studenta? Já sice vím, že jsem premiant a že mi jde úplně všechno, protože mi to furt někdo říká, ale... Ale furt jsem jenom děcko, ne? Tak kde jsou ještě nějaký krámy? To je asi všechno. Co to tady vůbec za tu značku? Tam se dá nějak dostat dovnitř? No jak to asi půjde? Asi se to musí obejít. Hlavně člověk si to tam chtěl úplně jakoby v klídku petrifikusovat a... Prostě ne. Prostě ne. Nic, dobře, tak nemá smysl chodit. Je to malefik, já myslím, že to je zase nějaký zloduch. To budou tam, je tam nějaký blbeček, ale tak se zneviditelníme. Toto? The fuck? Hlavně nenápadně. Jo, počkat. Aha, on týpek už je dole. Asi nebylo nahoře, asi ne. No dobře, no tak já jdu dolů, no. Já tady nebudu fajtit enmáky, co tady nejsou. I suppose that's the quick way down. No jo, shut up, dětku. No, dobře. Tady máme dělat, počkej, tak tady to zkusíme odbombardovat. To není ten spell, co jsem chtěla použít, ale to asi nevadí. To vypadá nevhodně. No. Co mám dělat? Ale on to něco udělal, okej. Tak snad to tak zůstane, že tady je víc. No nevím, co se vyresetuje. Ježi. Mária. No tamhle, tamhle. To je snad všechno. Jo, otevřelo se to, tak dobrý. A není tam něco zajímavého? Já tam se nedostanu. Dobře, tak nic. Nic. Tak jo. Tam na nás bude čekat. Já jsem úplně prostě zapomněla, že jsem si odemkla ten talent a vůbec ho nepoužívám. Je něco zajímavého někde? Co tady ta babka? No to je dědek, to není babka, no to fousy. Jak teda, jako by to v dnešní době něco znamenalo, ale to je jedno. To je nějaký červený. This must be it. The store of magic and the source of Ranrock's power. It looks empty. If they've taken all of it, why are they still here?
Ranrock said there's more to be found, and if he's right about that, it may or may not be located here. Wherever it is, we need to find it before they do. Where is that portrait? Revelio. I heard something. I was hoping that was you. Portrét. I'd seen Bakar's tower countless times. Never suspected it held the secrets it did. Professor No, Rookwood, kde jinde než the nad goblins tím. and dark wizards who've overrun your castle are digging for Nad stores of magic fireplacem. and have broken open some sort of container. No. Things are more dire than I could have imagined. If, as you told Percival, a goblin in his vault was wielding a powerful magic, then they have somehow learned. It cannot be. And sir, they know you were a keeper. Ranrock used the term. This makes no sense. How did... We shall discuss this later. Right now, you must complete the next trial. Just tell me where I need to go. The power you stand to wield must first be fully understood. The trials will ensure that. Power without knowledge is dangerous indeed. In the wrong hands, we will simply have to outwit Ranrock and my unfortunate namesake. Very well, Professor. Tell me where I need to go. I shall reveal the path. Professor Fig must leave you now. Pardon. Ancient Magic. Kde je ta? Tady je Ancient Magic. I would join you if I could. I shall await your arrival in the map. Jasný, Fik, utáhni, nepotřebuju tě. Revelio. Nějaký armory někde. Jak to tady je za ptákovinu? Tady po mně budete chtít dělat. To je zase taková skrtka. No teď se to asi nějak přeplo, co? Nebo... To je hrozný bordel. Jo. Zrcadlo, okay. Mám vytáhnout, nebo co mám dělat? Než asi jo. No tamhle Vingarden. I need to reposition that pillar to climb out of here. Perhaps the archway is the answer. The answer? I don't know. To je všechno, co tady mám dělat? Já s tím asi mi šlo něco dělat, ne? Když nesvítí to. No tak to asi už není, tady už nic není. Půlka. Revelio. No ty hejbací schody jsou vtipný. Když to by bylo vtipný ve VR-ku, takový ty vlnící se schody a to.
správně na poblití. Moc. Já jsem se ještě nepodívala. No, to slabý. Byla ta mrtka tady. Jaký sloupák tamhle. Zavřelo. Pojď sem, zkus to. Jo, tak. Prdu. Jo, ten. Nějaká ptáky, ne? Okay. Okay. A prostě to tady vytáhnu, protože proč ne? To je všechno, jo. Dobře. Jo, teď to můžu... Hele, tady nějaká truhla? To vypadá jako truhla. That pillar is blocking the path. I'll need to move it. Jsem to vytáhla, ty blbko. Revelio. Ta má taky reflexy. Tak už ten sloup vytáhne. A ona ti řekne, že máš vytáhnout sloup. Asi nějaký boss fight, nebo co? To bylo rychlý. Já si to možná přitáhnout zase ten Expelliarmus. Ne, to není Expelliarmus. Tohle je Expelliarmus. Tak a na čase se zase soustředit. Vy mrtky mě budete schazovat dolů. To bude asi dlouhý. Já myslel, že hraješ Hogwarts, ne Dark Souls. No já jsem si to myslela taky, ale tady mě evidentně budou schazovat z té plošinky, takže to bude bájo. A tak jako mám to na nejtěžší obtížnost. Ale ta hra jako není těžká, jenom prostě se musíš soustředit. A nebo pochopit, o co jde. Co po tobě chce. Že jeden troll mě... boss mě tady takhle vytrolil. To asi nebylo minule, to bylo možná předminule. Protože on tam jako v jeden moment tam začal chargeovat nějakou kouli a ty z tu kouli měla rozbít. No jo, jenomže on chargeoval furt žlutou kouli a mně prostě nedošlo, že máš zase to mečovat podle barvy, to prostě ničit těma kouzlama, co mají stejnou barvu, protože on furt chargeoval žlutou, tak jsem si prostě myslela, že dělá prostě jenom žlutý koule.
Až když jsem se jednou dostala do fáze, kdy prostě tam začal chargeovat třeba nevím, fialovou kouli, tak mi došlo konečně, že prostě to mám sundávat těma kouzlema prostě podle barev. A proto jsem furt chcípala na toho bosse, protože jsem nevěděla, co to po mně chce. No, to se vzpamatuju. Jenom to. Oj, ne, dobrý, neschodil si mě, tak naštěstí. Kulička. Si kuličku. Tady dole. No vlastně stačilo se držet víc ústředu a bylo to... Hned to bylo lepší. Ježiš, se chci podívat, ne? Co se tam hnedka zasekává. I believe I need to proceed to the left here, but how? Cool. Jako ty puzzlíky jsou fajn. Co tady jako s tebou? Tady asi nic. No, dobře, takže se znova otoč. Já se to otočí zpátky. To je docela trapný. Změna. Fuh, co mám tady dělat? Perhaps I'm to hit the mark on the far wall. That sort of thing has repositioned the archways in the past. Kámo, to už dělám. Chvilko. To už... Takhle? To asi k prdu. To nebylo k prdu. Tady nebo počkej, nebo to jenom nebylo vidět, že tady je podlaha? Samozřejmě tady sundáme sochy, já nevěřím. Není socha? Koukala někam jinam. Dobře. Ježiš, tam bude zase pacholek. Jeden minimálně. Co to dělá? Jo, to se zase otáčí. Dobře. There's a pillar here, but no ledge near it for me to grab onto. Co takhle? Hej, blbečku. Tak se s tou otravovala. Tady jenom jeden trpáček. Dobře, takže tebe mám přesunout, jo. Pivíři. Tohle nefunguje. Co to je? Takový meč?
Ty kurva, jak to fajtíš ten, ne? To musím projít? Jo, aha. Ježiš, citný, mrtko, dobrý. Počkej ke mně. Takže to patří sem a teď to musíme. Asi? Až otočím toto. Já vyskám nějak. Hitting those marks readjusts the archways. Perhaps there's a way forward from the other side of this one. Nebo počkat. Tady. Počkat. What? Is it possible to pull one of those blocks through the archway? Tam provedla. Tak proto, že tam není ten sloup. Sloupíčku. To udělat, prdele. Sloupíčku. To spadá. Dobrý. Hovno descenduj tohle. Hej. Pojď sem, ty svině. Tak, nějak tam zase zapnout ten. Takhle. Musíme vylízt. No, že tam asi nevylezu, protože mi vzal zase ten. Ježišmarja, to jsou čachry. Ta kostka asi. Jo, teď to vypadá ideálně. To jsou puzzle, tyjo. Tak a teď prc. A hop. Jsme tam, kde jsme chtěli bejt.
Já představu... O, tam jsou ptákoviny. Hello, ptákoviny. Jo, to je jenom zlatý, takže to vypadalo, že se to leskne. Co pak tady? Co jakože nic. Tamhle bude určitě asi nějaký fight, je to tam nějaký prostorný. No už tam vidím blbečka, tady toho preventivně sundám. Když jsou stejně mrtvý sochy, tak by to bylo jedno, to by taky. Se zvedají. To všichni. Nic moc. To má zase nějaký tohleto. Je pazlíčku. Aha. Dobře. Dobře. Nevadí vyloženě. A jo, vlastně to nevadí vůbec, protože člověk chce jenom asi získat tu truhlu. To jdeme sem. Žádnej kombat. Kombat? Co to nějak zatřáslo? No, tamhle bude asi kombat. To bude zase nějaký boss určitě. Třeba to bude ten stejný jak tenkrát. Ta platforma byla podobná. A jo, budu potřebovat dolů. Ježíš. Nespali. Bude asi docela kvalitka, to tady... Vypaříme. Ježiš, on mi to trochu lízlo. Pak. Oh, ne. Dobrý, ty vole, já jsem nějak vyskočila zázrakem zpátky.
je tam průchod. I debilem. Dobrý, dobrý. Jo, teď jakože pokračování, dobře. To se si bylo. Jo, to bude to samé. Okay. Dělal předtím. Už si člověk nezvyk. Hurá, sláva! Moc mu to nedává, to bude mít Hermelína tenisový loket, než ho tou hůlkou umáváš. Jo, ty spely mu nic moc nedávají, protože tam se celou dobu se tam snažíš asi načaržovat to X-ko, který mu dá ten velký damage, položí ho to na kolena a konečně mu začneš dávat damage, no. Jenom to prostě trvá, než to člověk načaržuje. Možná, kdybych si tam naklikala nějaký chargeovací emoty.
Teda emoty. Proč říkám emoty? Do prdele talenty. Tak to by to šlo líp. Jako mohla bych se podívat na ty talenty. Já už se mi tam odemklo něco víc. Tady jsou vlastně nějaký ptákoviny, no. Nějak skřehotám. Co to je? Jo, počkej, to mám zapnutý, ty vole, jsem debil, ne? Jo, tohle jasný. Arts. To není špatný, ale asi zatím dobrý. To bylo asi tady. Descendo. Glacius. Kde to je? Bylo možná v Core, to bylo asi možná. Rebelio. Contribute more. On the Ancient Magic Matter, proč ne? Tady je... Už to jako nezní špatně, ale pak budu si požívat Crucio. Možná tady healování si vezmu. Takže jako sadím se, že pak se určitě najdou nějací lidi, co budou běhat nějaký rany a budou se snažit všechno umlátit jenom základním útokem nebo tak něco. Ale bych se ničemu nedivila. Fešák. Tady už jinak asi nic není. Ale, truhla. Hej, já klikám na F-ko. Jo, to se musí držet. Say I'm curious to hear of Isadora's travels. Do come in. Please, have a seat. Isadora, we are all most intrigued to hear. We're ready. I've something to show you. Father, these are my colleagues from Hogwarts. Father hasn't spoken since my brother died. On my travels, I confirmed that which I've always believed. That we have the power to take away pain. Vyndá spodníku. Okay, to je trochu něco jiného než z filmu. To je teda pain, dobře, no. What have you done? I took his pain. This is uncharted magic, Isadora. You can only see what has been sealed in the jar, and we do not know what power that may hold. But the traces of that magic are different from what I've seen before. Thank you.
Se divím, že něco viděla přes to brnění. Revelio. Revelio. You're back. And in one piece, no less. Míšel úplně někam jinam, než jsem. It is good to see you again. Professor Rookwood told me about what happened at Rookwood Castle. In light of the dire circumstances in which we find ourselves, it is most fortunate that someone so competent is following this path. Thank you, Professor. I shall keep this second artifact safe, as you've advised. Good. Are you ready to move on? Jestli je to divný, ty jsi I'm prostě ready for whatever děcko. comes next. In that case, introductions Děcko are a in řešíš order. tam ty vole Allow me to introduce former všechny Hogwarts problémy headmistress a Neve Fitzgerald. všechny nebezpečí, prostě všechno. Tu školu by měli zavřít, Bradavice by měli zavřít. How do you do? I must say that I was not Ale entirely jak to bývá, ti, surprised co to learn that a neumí, učí, student ne? had been completing the trials. I've always believed Hogwarts students capable of anything they set their minds to. Thank you, Professor. It's a pleasure to meet you as well. I am certain that you are more than capable of V Bradavicích completing my už není trial. bezpečno, a However, tam někdy I must bylo first, bezpečno. how shall I say, prepare the location of your next trial. We trust your judgment, Professor Fitzgerald. You should know better than anyone how to manage the inconvenience of, well... A vainglorious and exasperating headmaster? Indeed I should. I shall confirm that everything is in order immediately. Of course. Professor Fitzgerald needs Ještě se some time to nevykeceli, clear the way aha. forward. On to vždycky vypadá, že už jako you že should už ty keci continue to skončí hone your a magic. If you ono to pak learn pokračuje more dál. about Ranrock and Victor Rookwood's activities in the meantime, please let us know. Very well, Professor. Dobrý, teď už to skutečně skončilo. Pickfick ještě si chce I know. pokecat. Continue to hone my magic. You do learn quickly. Hopefully you will soon hear from Lodgok as well, and we shall learn how he fared with the helmet you retrieved. Well done today, as always. We shall speak again soon. No, zima. Si představte, že by na někoho ten rampouk spadnul z té vejšky. Au. Ten armor prohejbá prostě. Talent pointy a ptákoviny. Tak bych mohla zase něco pozrušovat. Takový to jako, že se probereš, spustíš nohy z postele, natáhneš si plátový nohavice. Ale přišel vtipný, jak se jí tam vždycky, když dělá nějaký ty pohyby, tak se jí to tam krčí v tom rozkroku, přitom tam má taky prostě plech, že jo, takový pás cudnosti. Ale stejně se jí to tam ohejbá. No prostě modely, no. Ale jak tady má takový do zlatova to brnění. Tak, každopádně, co teda nás čeká dál? Tím nic, ale koukám, jo, že to je jakoby další kapitola, nebo jak to nazvat?
Jaký lost child. Ježíš, tak půjdeme na tohle. Má to nějakou divnou ikonku, takže to asi není úplně trash quest. Jo, počkej, já jsem tam měla... Jo, ono už se to čte. To přečtem normálně. Nějaká babizna něco chce. Bombarda. Ježíš, zase tásky plnit, ale... Chceme bombardu, že jo? Tady celý vybombardovat. Já chci bombardu. Pro ní potřebuju. Ale hele, quest. Možná půjdeme za popy. Diricavel with the naps. Kde máme diricavely? Ty jsem ještě nepotkala, takže bombarda asi hnedka nebude, ale evidentně tady se objevila popy, tak jdeme asi za popy. To je zase někde v řiti, dobře? Dobře, tak to vezmeme odsaď. Popy to je ta se zvířátkama, ne? Nebo to zase něco se zvířátkama? Špatný tlačítko, šup, správný tlačítko. Revelio. To je co za zvířátka, bude to vidět na té mapě. Já tam jenom zalítnu na ten marker s těma zvířátkama a zjistíme, co to je zač. Pak se vrátíme za popinkou. Tak co, už se to ukázalo na mapě? Nifflers. Tak nic, tak na Nifflery nepotřebujeme, tak jdem zpátky. Ještě zkusíme zase balónky. Vždycky tamhle dole. To je nějaký nahoře. Jeden byl někde, ne? Jo. Tak jdeme za popinou. Již ona má plechový, ale i podrážky. No tak to je seračka. Plechový podrážky. Nebo já teda nevím, ale jako nejsem úplný znalec armoru, ale přijde mi to jako mega sračka. Přece jenom jsem dělala toho Witch Kinga. Jsem si k tomu tvýmu letu pustil Danger Zone a hned je to lepší. Tvůrci asi nikdy neviděli reálnou zbroj, no neviděli, no. Jako plechový podrážky mě fakt jako dostaly. A hlavně ty rukavice zase vypadají jak palčáky. Jako možná se takový nějaký rukavice dělali, ale... Ale vypadá to divně. Protože že jo, ono prostě jsou to asi jakoby palčáky, ale máte tam ty výstupky na těch místech, kde jsou jakoby prsty. Že si říkáš, jsou to palčáky, nejsou to palčáky.
Palčáky jsou OK, dobře. Fair enough. But I hope you'll let me know if I can be of help, especially after what you did for Palčáky jsou OK, dobře se tím vytírá prdel. I'm afraid not. Why? Říká se tomu pěstnice. Držení meče nepotřebuješ jednotlivé prsty, no to nepotřebuješ, no. Akorát ten design těch palčáků je takový jako... Jsou to palčáky? Nejsou to palčáky. Jak to tam prostě má takové to... Tak to jako drží ty ruce. To je fakt divně, jako nějaký divný kopejtka nebo něco. Ježíš, jasně, ale všechno odkýváme. Vůbec nevím, o čem jsi mluvila, už tady řešíme palčáky, ale... Všechno odkývu. Whatever gave her that idea? This way. Umíš běhat? Umí běhat. Dobrý, máš štěstí. Co na mě čumíš? No mám armor, no. Bože, holka, ty vole. Jsi neviděla studenta v armoru ještě? A centaur. Kentaur. Tread carefully. Kde je kentaur? Jo, tamhle. Nazdar kentauři. Můžeme si vás osedlat? Please, we don't want any trouble. We're simply passing through. Do you Ale take nice, jsou tady kentauři. that we do not notice more and more of your kind around here, in league with the poachers? We aren't involved with them. If anything, we want to see them stopped. I hope for your sake that is true. Our kind is swiftly losing patience with the poachers and those they work with. Viděli jste na plese Ricka a Mortyho? Asi ne. Nic takového jsem tam asi neviděla. Bacha kentusové. Proč kentusové? Kentauři jsou cool. Kdybys nechtěl být kentaur, Tomé. Centaurs aren't exactly fans of wizard kind, and the poachers aren't helping matters. Takhle jezdit na kentaurovi. To by bylo. I did notice the poachers talking with a few villagers in Hogsmeade. I'm not sure why. No, jste vám řešit pytláky. Kdybys mi radši zvýšila ty místo na ty zvířátka, nebo tak něco. Dneska jedna bláznivá. What the fuck? Chudáček. That's the third time I've seen a dugbog behave that violently. It seems that a lot of beasts have been more aggressive than usual lately. I've noticed that too. It's almost like there's something in the water. Něco ve vodě, třeba je to tady jenom prostě sere. This is odd. What is it? Not entirely sure, but look around. If the poachers were here, perhaps we can find out why. Why wouldn't they take their cages with them when they left? Pelts. Still smoking. They can't have been gone long. Jako Rick tam byl právě elfák, skvělý kovář. Aha, tak to jo. Víš, tam byl takových lidí, že tam bylo těžký potkat i lidi, který znáš, natož nějaký Ricky a Morty. Anything interesting? Poachers were here. Já jsem potkal skoro všechny, no tak ne asi, když jsi byl u stopu. I found goblin armor. Let's keep searching, but carefully. Merlin only knows what's going on here. I don't have a good feeling vlastně about jak this. skoro všechny, někdo ti proklouznul. How do goblin and poacher interests align? Look,
down there? Definitely poachers. No creatures though. So what are they doing out here? Let's take a closer look. They won't be happy to see us. Should we use disillusionment? Or perhaps arrest us straight away? Jasně, dáme petrificus totalus a budou úplně... Get a better lay of the land. Úplně totálus budou z toho. Když tam jeden čurin kouká naším směrem. To by nás nemuselo dělat takovou dálku. Kurňa! Koupek. Prdele, co se tam sekám. They know the lies and falsehoods no one's mightier and Rockwoods. What does it tell us? Jo, tam ještě jeden. Jsem si nevšimla vůbec. Show yourself. Co to dělá? Akorát Ryuzaky se minul. OK. Odkouká. To si nesníknem. Chce otočit, kámo. Přesně tam jsme ho nezabili, kam to čumíš, nemáku. Je blbec. Merlin, you'd think they were guarding the Minister for Magic himself. What is going on here? Only one way to find out. Prostě ministr, jo. No. Teda jak víš, že tam nějaký ministr je? Jo, by možná podle kočáru. Když tady kočáru, jak nasránu. Gear slots are full. Však máš kouzlo neviditelnosti, to bych mu ještě sežral svačinu. No ale i když jsi neviditelný, tak oni tě prostě můžou jakoby vidět právě, že? Jestli to tam nemůžeš na férovku nakráčet. Zase tak OPčkový to není to kouzlo, bohužel. Takhle OPčkový je asi jedině ten neviditelný plášť, si myslím. Já jsem koukala, že tam stejně je nějaký, jakoby, myslím, achievement za to sundat 50 lidí tím petrificusem, takže... Petrificus. Tam jsem ještě nechala něco. Já vylutuju. Na stůl jsem vlíz nechtěla, ale dobře. Že si vlastně říkám, že to je malej stan a on to vlastně nebude malej stan. What in
Jaký dračí zápasy, nebo co? Stý. To je lepší než kohouti. Nebo psy. It's a dragon fighting ring. This is Horntail Hall. The name makes sense now. And the secrecy. No wonder the poachers were in Hogsmeade so much. Likely taking bets and spreading the word, given how crowded it is here. How could they possibly enjoy this? The centaurs have every right to be disgusted with wizard kind. There must be more dragons here. The poachers are far too greedy to run a fighting ring with only 2 dragons. We should take advantage of most eyes being in the fight and look around. But be discreet. You especially can't afford to be spotted. Tak jo. That's brilliant. Don't know what Victor was thinking, striking a bargain with him. Fíkus. A tady nějaký chcípnul asi. Nebo teda, předpokládám, že to jsou zápasy, než života na smrt. Have you heard from your family? Has either of your brothers come round to our way of thinking? Will they join us? Ah, they say we go too far. The violence isn't gonna get us what we want. I say, if... Tell us. Vidíme u toho ten hlas Cloak engaged. Jo, to je zetko. A jo, Petrificus je fajn. Tady jsou chudinky zavřený. Máš smůlu. Co s nima nenadělám. Ježiš, tam je červených mamrdů. Did you hear those goblins? Ramrock and the poachers must be working together. Poppy, something's going on behind you. Revelia. Pojďme jsme se What's going on down vykecali. there? Ježišmarja, what the fuck. They must have only just captured her. She's putting up quite the fight. Not a fair one, though. Not with her chained up like that. Let's even her odds, shall we? Kdybyli ti Korejci v Crazy se zmatení z pytle hnojiva visícího ve vzduchu, dokud je nepraštil do ksichtu. To jsem nehrála, ale zní to vtipně. Pak asi lehce zapáchali. Look, they've got a dragon egg. Hebridean from the looks of it. We can't leave it here, not with the plans they likely have for it. Když neboj, v klidu holka, všechno to tady vylutujem. To mě máš. Alohomora. Je zase Alohomora. Alohomore. Bude trošku pálit vajíčko. Ještě, že má ty palčáky z plechu, který bude vodit teplo.
All right, I have the egg. Ready. The element of surprise will only buy us a few seconds. Let's make them count. Yes. A more hushed approach is likely wise. Velia. Careful! That robber one is dragging his cat! Vegetables and coconuts! Sekundy. Ačko, tady Ačko. What have you? Ah, the lad returns to the... Jo, tam byla ještě náhodě, aha. Makes sense. Jo, musím to udělat bráčku. Ježíš, zase nějaký blbeček. You're the one we're looking for, and you grew afraid. You made a mistake. Back to the dirt. Ne. Someone been taken out last week. Ha ha! Time to see someone on lecture. Back to the dirt. Thank you. This one has to finish. Tak, jsem to už nestihla. Crazy s dvojka má geniální soundtrack. Já mám nejradši soundtrack v tom z toho, z Dragon Age Inquisition. Ten má úplně super ten. Super hudbu. Jo, jich tam bylo jak nasráno, každopádně. All right, I have the egg. Ready. The element of surprise will only buy us a few seconds. Let's make them count. Že se zkusíme zase sníkovat a zase to poserem. One foot in front of the next and quiet as can be. Careful! Ramrot will want his dragon in cat. Now the troll you are. Aha, ten je ten blbeček nahoře. S tím stejně asi neměl, myslím. When you don't listen. Pojďme tlačítko. You're the one we're looking for, and you grew afraid. Tlačítko.
smrde. We don't have time. We need to free her now before more show up. No, tak co on dělá? This may have been a bad idea. I suppose we'll find out. Mňam, mňam. Jednohoučka. Můžete se popěstím se kamarádi. Taky nás ten drak mohl vzít sebou, tyjo. To by byl mount, no to by byl. Origins lepší. Origins má taky dobrý soundtrack, ale já mám radši Inquisition. That was a Hebridean black. I'm guessing the egg we have belongs to that dragon. I don't think she knew they had her egg. She wouldn't have left without it. What now? She didn't exactly leave us a calling card. I don't know. Nothing about this day was expected. Not the goblins and definitely not the fighting. Si necháme to vajíčko, The last thing I aby planned roste on was a dráček. dragon egg. And the poachers saw us, which cannot be good. We aren't helping ourselves standing here. Let's get to safety. We can sort this out later. You're right. If there's anything the poachers are good at, it's tracking their prey. And right now, we're it. Be careful, won't you? Jak to vypadalo zvenku, prostě jen spadl stán? Podle mě to ani neukázali. Tohle... To není ten stán. Kde byl ten stán? To místo, kde jsme přišli, že jo? It's time you learned the transformation spell. After you've completed the required task, No už nevím, a koukám, že mi to hodilo zase tady někam zpátky, takže se tam asi nepodívám. Tak jo. Ježíš, takže zase, já budu muset dělat nějaké assignmenty. Zase Sebastián. Tak jdem za Sebastiánem. Co mám s ním dělat? Ten se zatáhne do nějakého průšvihu nebo do něčeho. To je špatná mapa tady. Ne. What? Je to do Bradavic. What the fuck? Teď mě to tady vede někam do prdele. No jo, počkej, sem chci jít. What the... Teď jsem klikala na ten quest, ne? Mě to vedlo někam... No jsem klikala na něco jiného.
Nevím. Možný asi všechno. You can't imagine how inconvenient travel was before I invented flu powder. You'll never believe What did you discover in the spellbook we found in the scriptorium? Salazar What a Slytherin's clever. spellbook was a little difficult to interpret, but fascinating. Evidently, he encouraged teaching dark magic at Hogwarts. Neither the Imperious Curse nor the Killing Curse was unforgivable during his time. He believed students should be prepared to use dark magic when necessary, Čauky, not Péťo. to fear it. That's why we had to use Crucio to gain access to the scriptorium. Vítej na He didn't want his streamešku. knowledge shared with anyone who was afraid of the power of Jak dark se magic. těšíš do práce? It was hard to do, but casting Crucio was our only option. And I'm glad we did it, because in the spellbook I also found something else. References to a lost relic, which, from what I can tell, grants the holder the power to reverse dark magic curses. And you think this relic might be able to save Anne? Precisely. I plan to search for this relic, but I don't think we should tell anyone. Especially Ominous. He wouldn't understand. I see no reason to involve Ominous. I'm glad you agree. When I know more, I shall send an owl. Aha, bych chtěl jenom pokecat, And don't dobře. feel sorry for Ominous. Jdeme zase někam jinam. Šíval jsem si Mikču, jsem tady. Máš hezký brnění, takový válečný, no přesně, válečný, ale vůbec ne kouzelnický. A co jsem zjistila, když jsem letěla na koštěti, že má prostě plechový podrážky. Což je nehoráznej bullshit. A už máš jako zdemolovanou Mikču, že jsi jí musel zašívat? To je nějaká oblíbená. Já se asi stavím do toho roomu. Fuck, ale... Zase si tam odhalím nějaký... To je? Proč to je šedivý? Musím jako vylíst odsáď a pak? No, I didn't. I said I understood you wanting that. I'd never swear to give up on finding a cure for Anne. You don't know when to stop, do you? I know when not to stop. Jo, aha, on Leave přišel this alone, Ominous. Ominous. I'll be on my way. I am not letting this go. Ominous, Sebastian meant well. I know what I heard. You knew I wouldn't agree with this. Going after that relic is not a good idea. Sebastian doesn't even realize it, but he's as irresponsible and reckless now as his parents were years ago. It's why they died. Tak se zeptáme, co se mu stalo. I knew his Co se parents stalo jeho died, but I rodičům. never heard what happened. Mr. and Mrs. Sallow were professors. Spent nearly every waking moment in the cellar library. Noses buried in books. Anne and Sebastian were upstairs when it happened. They heard a sudden crash and ran downstairs, but it was too late. Their parents had crumpled to the floor. A defect with the lamp in the cellar caused the room to fill with an undetectable toxin. Sebastian and Anne were helpless. They had no magic yet. What a horrible story. It is. That's why I can't understand Sebastian's recklessness. I've practically lost Anne. I cannot lose Sebastian too. Please avoid anything to do with that spellbook. Those references in the book seem promising. Everything to do with Salazar Slytherin seems promising until it's too late. I hope Sebastian pursues this no further, but if you think he might, please let me know.
Musím uznat, že ten Ominis je teda docela sympatičtější než ten Sebastian. Ano a ano, moje Adidas, koupil jsem jí z první výplaty ICZ a nosil jsem ji všude a teď je nejen sepraná, ale i děravá. Z první výplaty ICZ, ale tak to ji nemáš zas tak dlouho. To bych čekala, že Adidas vydrží víc teda. Jak ty tvoje šortky, až takhle děravá, jo? Jedny moje maskáče takhle mají rozedraný zadní kapsy skrz. Já vím, že u jedných kalhot mám taky takovou jako trochu rozedranou kapsu, jenom zvenku, ale ta už myslím tam byla trochu odrbaná by default. Že to je přece asi furt moderní mít rozdrbaný džíny a všechno. Tak teď už snad mě to pošle někam. Tyrikávl, nevím, kde jsou. Flaxweed, ty vole, kde to zase mám sebrat? Field guidy. Ježiš. Já už udělal výzle esajovat, abych mohla pokračovat v hlavních questech. No dobře, co já mám s váma dělat? Underground Harbor. To je tady, jo. OK, jak se tam mám dostat? Se tam zkusíme nějak dostat asi. Když nevím jak. No, koukám, to možná asi bude výst. No, jak to asi nebude tak strašný. No, tady. Jasně, já jsem chtěla do toho Room of Requirement, ale... No potom. So this is the underground harbor. Ježiš, to je zase ta druhá s tím vokem. Nic. Revelio. Plavat. Hlavně, že jsou tam lodičky. No počkej, ale... Zkus vyplavat ven a uvidíme. Tak ne, to se ne. Jo, tamhle, počkej, tamhle. Bude ten pergamen někde. OK. Druhý. Jako já většinou, když už mám problém s dírama, tak to je u kalhot a prostě je mezi nohama, jak se prostě vodírají stehna, tak časem ta látka prostě povolí a je tam děura. Ale tady je klíček.
Ček. Jo, tady. Perhaps the book Professor Weasley wants me to get is upstairs. Can we meet at the Three Broomsticks? It may finally Mě be zase safe since popina we něco rescued the chce. dragon from Horntail Hall. Teď jsme byli na questu, už zase něco chce. Professor Weasley asked me. Looking for the book Intermediate Transfiguration. Professor Weasley asked me to, get something from that book. May I have it? Ahoj Maty, vítej na streamečku. And hi Dancaster, welcome to stream. Quiz. Some people call bits of knowledge How was your day trivial. today? I would argue that no knowledge is trivial. Hence, I have created a small quiz, just for fun, focusing mainly on the lore of the wizarding world. None of the other students will try it, no matter how many times I ask. They all say they have enough with schoolwork. Ugh, they don't value knowledge. Jak se vede? Dobře se vede, teda až na to, že zítra je pondělí a jde se do práce. A jak se máš ty, Maty? I must. If that's the only way I can convince you to give me that book, then let's get it over with. Splendid. Dobrý jo, tak to je dobrý. že to je dobrý. Let us begin. Before the invention of the golden snitch, which magical creature was used in a game of Quidditch? Už máš ty kouzla v Hogwarts Legacy, co jsi chtěl? Guess who was the only beggar again? Oh. So on Sunday too, that's crazy. You must be exhausted. But yeah, aside from being completely exhausted, yeah, that's it. I'm good. Počkat, Ježíš, ona se mě ptá na nějaký hovna. The golden snidget. Correct. The Dobrý, snitch trefila was jsem first se. introduced to Quidditch in 1269 by a wizard named Barbarous Bragg. Sadly, they're thought to be extinct. Next question. Which potion is commonly referred to as liquid luck? Felix Felicis. Well done. Since it makes the drinker temporarily lucky, Felix Felicis is a banned substance in all organized competitions. The tale of the three brothers involves which magical artifacts? Jo, tohle. The Deathly Hallows. Correct. No, questu, kterýho člověk fakt musí dávat pozor. The Elder Wand, the Resurrection Stone, and the Cloak of Invisibility. Which ball in Quidditch is the largest? Tak který, děcka? No a jak se jmenuje anglicky? Ježiš, si to fakt jdeš googlit. Tak zní to jako to. To bude možná ten, co se hází, ne? Do těch obručí. Jak já zkusím to třetí. The Quaffle. That's right. Dobrý, When a chaser trefa. throws the quaffle through one of 3 hoops in a Quidditch match, their team is awarded Protože 10 Bludger points. to zní jak nějaký ten, co tě zmlátí, že Allows jo? the drinker to change species. Otlouk. No, je to ten, co jsem myslel. False. Correct. While Polyjuice Potion can be used to change things such as age or race, A jak to, že to vím? Protože Hermiona vypila chlup z kočky a jak to dopadlo. I'll put the book back on the pedestal. Oh my god, just walk If you're in. inclined to test your knowledge again, I have Say hello plenty to more her. questions I can ask you. And I won't be giving you any more easy questions either. The next ones will be more difficult. I don't have time for a quiz at the moment. Let me know if you change your mind.
Šprtka jedna. I put the book back on the pedestal for you. Revelio would make quick work of this. Budeme dál kvízy. Professor Weasley's tasks. I did, she's being sweet. I should attend Transfiguration. Oh. To je všechno daleko, a kde mám aspoň sem. So you had 2 busy days and now you have days off? Do I remember it correctly? Revelio. What are you up to now? Confringo! Yep, tremendous relief. I see. Revelio. Počkej, jde to otevřít? Jde to otevřít. Alohomora. Christ, it feels like my cat's growing an inch a day. She might even be bigger than my dog now. Really? How old is she? Revelio. Leviosa. Revelio. She's 6 months old, but her breed is large, so she grows quickly. So she's just a kitten, 6 months. She must be very playful. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Nechci. He'll play for a while and then immediately pass out. Pass out from exhaustion. Yeah, that's good for you. Tak, nejdřív to tady vyrabuju. Revelio. Co lítá? Co to nějak drbe? To nedrbe. A stream se drbe trochu. Dobře, co po mně chtěla ta lesta? You have a new spell to teach me, Professor? Yes, the transformation spell. But first, I'd like you to carry out a couple of tasks which will help you to complete your field guide. Attend my transfiguration class once you've done them, and we can begin the lesson. Ty už jsem asi udělala, ne? Ach jo. Jo.
Teď se to zase drbe. No ty kompy to má nějak divně optimalizovaný, nebo já nevím. Transfiguration, as you may be weary of hearing me say, is an exact science that can take a lifetime to master. But we needn't be daunted. Almost anything can be transformed if you can just perceive the potential within it. As I see in all of you, tremendous witches and wizards, every one of you. Or it could just be my eyesight. Now, you all know what to do. The game is lagging sometimes, so even the stream is lagging. By se to zpamatovalo, sakra? No to je nějaký pozadu. Jsme si nějaký nabufferovaný, já už jsem dávno někde v řiti a ono to tam ukazuje furt nějaký ty jiný canci. Ne, počkej, aha, tak to se mi lagovala ta obrazovka, dobře. Oh, I thought it was just on my end. Probably not. I don't know why, but sometimes the cutscenes are not working properly. You wanted to discuss my progress so far this term, Professor. I did. You seem to have had no trouble in getting up to speed. And most frankly, of them are okay, but sometimes it just lags. Thank you, Professor. The extra assignments have been helpful. As I suspected they would be. Now, it seems you've been making good use of the opportunities presented by your field guide. Of course, the guide isn't the only measure of success. I've heard that you can brew an impressive Edurus potion. Hopefully, you won't need it anytime soon, but it is a valuable potion to have when it is needed. Thank you, Professor. I will say I'm especially impressed with all you've accomplished in light of the rumors of your extracurricular activities. Were your meetings with Professor Black's and exploration of various caves down by the lake connected in any way to Professor Fig? Not at all. I was intrigued by stories of a giant squid and wanted to learn more. I encountered Scrope, who seemed delighted to share what he knew. I see. I admire your penchant for learning, but do remember that your classwork and field guide are designed to educate you thoroughly. It'll be the end of the year in no time, and you'll want to be well prepared for your OWLs. I'll provide a final assessment at that time to ensure that you're ready for your how the teacher is totally fine with you wearing this big suit of armor. Yes, yes. That's right. All the other students are wearing their uniforms, and I'm here just like, oh, I'm an armor, look at me. Jo, teď asi potřebujeme ten spell. Je tohle. Tohle nepoužíváme, dáme tohle. Nice. My plan with the helmet failed, but I have another idea. I think we may be able to find what we need at a goblin mine south of Hogwarts. Meet me there, and bring someone who speaks gobbledygook. Tak. Ale žlutý questy, good. Tak jim půjdem. Hele, tady je Amit, tak jdem za Amitem. Jo, ještě jsem chtěla... Jsem chtěla.
Musím popetovat zvířátka. A objevit si itemy. Deke would like to talk with you when you have a moment. Šálička. Kde tam byla? A je tady ještě něco. Ne. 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 Krejste. Pročku? Rukavičky. Ještě tady mám rukaviček zase. To v oblečení prostě to vpadá furt. Tak. Šála přes plek zahřeje. Aha. Nějak se to musí vykompenzovat. Tak teď jdu ještě se zvířátkama. Tak. Drbeme. Mezi tím nakrmíme. Nakrmíme tebe, tak ještě ne. Papu, podrbeme, tak ještě ne. Up. Jak už tady stojí všichni, to jsou prdelky. Ale má špatnou barvu. Jo, no jasný no. No není zelená. Když tady to klame na tomhle osvětlení, ale asi je modrá, co? Že ty chceš papu. Ty chceš podrbat. Ty chceš... to jsem nechtěla, sorry kámo. Prdíku, sorry. Asi se mu to nelíbilo. Já jsem se uklikla. Prdíku, ty vole. Já jsem se uklikla a on odletěl na straně asi. Chudák prdík. Je to prdík. Ne, prdíčku, to máš. What? Hej, tady. Hurá. Tak, už je prdík. Čapinku jsme nakrmili. Ještě nějaký, jo tady, plišák ještě. Stol. Čapinka je OK, dobrý. Tak už jenom plišák. Tak jsem vzal 2 naraz. Ještě máme kamínky. Tak jo. A furt asi nemůžu dávat víc. Ty vole, já tam chci mít víc jich. Nebo tak já... Počkej. No již ne. Prdím na to, nechám je tam. Tak. Jdeme na questucha. Ježiška, máš to mám mít? Upšu. Revelio.
A už se mi tam ukazuje bílej čtvereček a ta hra vás tak spadne. To radši uložím. Bílej čtvereček. Ještě nic dobrého. Hello there. Ježiš, to je ta Hello, ten. Aid. Do I recall you saying that you speak gobbledygook? I did. I mean, I do. Speak it. Is this to do with the goblin I saw you with in Hogsmeade? It is. His name is Lodgok. We could use your help with something. He's waiting for me near a goblin mine. Would you be willing to help? Of course. How exciting. I mean, well, might this be dangerous? I think he simply wants to show me something that involves gobbledygook. If it helps, he's a friend of Sirona's. Good to hear. Good to hear. If Sirona trusts him, then I feel much better. Lodgok is waiting. Let's Shall we go. Of course. I just want to check the pronunciation of a couple of key terms first. So I will meet you there. To je dobře, ještě bych ho musela sledovat. Kam máš? Ježiš. Tak naštěstí jsme byli tady. To nebude zase tak daleko. Ještě mi se nechce do práce zítra. Not sure how I'd fare in a little place like this. Počkej, tamhle. Revelio. Já tě omluvím. A jak bys mě omluvil? Anna's getting worse. If there is any chance that the relic from Slytherin's spellbook can help her, Revelio. requesting your help. Meet me outside. A friend who speaks gobbledygook is meeting us. Before he arrives, perhaps you could tell me why we're here. Of course. Unfortunately, presenting Ranrock with the Helmet of Urtkot did not have the effect I'd hoped. Because he knew the details surrounding its plunder, he presumed I'd had help from a witch or wizard in retrieving it. You said this would repair the chasm between the two of you. How did you not expect him to react this way? I'm afraid we do not have the luxury of rational expectation when it comes to Ranrock. Damn Bragbor and his blasted journals. Bragbor? An ancestor of Ranrock's, Brambor? renowned metalworker. If we are to work together, I suppose I must tell you more. Not long ago, Ranrock sent me to collect a recently unearthed set of Bragbor's journals. They described repositories that Bragbor had been commissioned to build for a group of witches and wizards. What do you mean, repositories? Large, magically fortified receptacles crafted from goblin metal. Ranrock recruited others to help me locate the repositories. We were to search anywhere that was connected to 5 names mentioned in the journals: Rackham, Fitzgerald, Bakar, Morganach, and Rookwood. Rookwood Castle. That is where we began our search. Why does Ranrock care so much about these repositories? He cares about what they contain. For centuries, wizards have refused to share their magical knowledge with goblins. Your kind will not even let us carry wands. Thus, many goblins, myself included, have spent our lives mistrusting wizard kind. Ranrock was convinced that the repositories contained a magical power that wizards wanted to keep for themselves. He is determined to take it for goblin kind. But Here comes my friend Amit. Probably best to continue our conversation later.
Greetings, Lord Cock. It is an honor, sir. Byl bych na stand-upu, že nepřijdeš a něco bych si už připravil. No vůbec, ty vole. Já jsem měla tak ráda ty středy, kdy ten stand-up není, takže nemusím říkat, že pokračuju v přepisování. A teď už jsou stand-upy i ve středu. Pronunciation is not the issue. I barely recognize that as language. I trust you can read gobbledygook better than you can speak it? I can, Sir Lodgok. Just Lodgok. Thankfully, we only need someone who can decipher written plans, since I cannot join you in the mine. What written plans? And why can't you come with us? We need some idea of what Ranrock knows or is plotting. I suspect a careless loyalist may have left plans behind. And I'm unable to join you because I cannot risk anyone reporting my presence to Ranrock. All you need to do is not be seen, either by the eye above the enchanted door or a loitering loyalist. I'll need to know I can do this. I will await your return. I shall see you soon. Revelio. Já už tamhle ohýnek, tu budem ohýnek. You two seem ready for adventure. Revelio. The door is looking at us. I'll be quiet. No, hlavně, že na ty truby to nefunguje. Books so rarely prepare one for reality. A real goblin mine. It's even grander than I had expected. Revelio. I cannot believe I met a goblin. Let's just learn what we can and get out. Look at this lid. Impressive workmanship for so simple a device. Impressive workmanship aside, it's the only way forward. Hlavně nenápadně, tak jdeme takový tahem. Ježíš, evidentně pod tou maskou mám tu bílou masku. Jak jsem průhledná, tak tam vidět ta bílá maska na ksichtu. Je to creepy. Jo, my jsme dole. I still can't believe we're inside a real goblin mine. Je to jsem nalutla, aha? Ne, to je nějaký bugly. I've read about mines like this, but seeing one is something else altogether. Aki. Such arrogance. Amit, you'll need to stay close to me. I've dealt with worse enemies than these.
Watch your step round here. Accio. Revelio. Matter of time till Ranrock sets things right. Where have those plans gone? I had schematics in my hand a moment ago. This is a waste of my... Koukej do všech lidí. Watch your step round here. Where have those plans gone? I had schematics in my hand a moment ago. You can see the human attack. You won't stop me. Descendo. You can't stop What's a human doing here? Jsem si nadrbala. To je všechno. Ne, to ne. To zase klej, chudák. Not quite. That was meant for me. Not quite. Proč se neprohážete? That's the last loyalist. Unfortunate, really. Revelio. Imagine most goblins to be brilliant and calm. That was a little more than I'm used to. I'll get us through here safely, Amit. You have my word. We're being watched by a door. Dělalo? Nedělá. Tak nic. We won't get through as long as we can be seen by that eye. Yes, of course. Dovoře něco tady. A jo, teď možná bude podle tomto. Jo, vypadá to tak. Jo. Pádek. Ještě zrušil invisibilitu. Revelio. I feel like a character from one of the adventure books I read during the summer holidays. Let's take a look around, Amit. See if we can find any plans. Bound to be plans around here somewhere. A schematic. They're building something. I can't quite make it out. Curious. I will get to the bottom of what they've been building down here.
neviditelním. Don't wish to be seen, do we? Who's that? How nice of you to stop. I won't rest. Descendo. Ostřílíš. Fascinating to see gobbledygook written in a goblin hand. The flourishes are extraordinary. Let me know if you see any more plans or schematics. We can't return to Lodgok empty-headed. If I'm translating this correctly, and I think that I am, they're building something rather large. But what? There must be more notes around here. What could they be building? Velia. This way. One less human to worry about. You can't stop. Let's get it. Přijde za mnou. Jo, tak za mnou jak přišel, přijde za mnou úplně nemůžou. Your spells glance off of me. Was that your bet? Not quite. I won't rest. That was meant for me. Pity. Not quite. Oh, this feeling is too much. Stay close. I've handled much worse. Another boiler. This place is more complex than I had expected. Another schematic. What are they going to build? This mine is too small for whatever it is. Aha, tady mám nic, no, tak to prozkoumám. Velia. Akio.
Revelio. Ježiš, Gears full. Fuj. Se chvíli mohlo stačit. Revelio. No, počkat, přišla tohle očičko. Hier. Tohle asi nebude fungovat depulzo, co? Ne. Revelio. To je neviditelný. Ty šešky zase nějak trošku pořešit. Co? Revelio. Pass that fire whiskey over here. You have to learn to share. Zabit skrytou zápěstní hůlkou. Myslíš jakože hidden blade, tak tady je to hidden ta hůlka. Ty choděj, jak. Hrdějáci. Reminds me of the
time I nearly fell out of a cart at Gringotts. I was only young, mind. Not like I'd fall out now. Lucky if I fit in one now. Mi to neukazuje Petrificus. Most goblins in my family worked in the mines at one time. Si naraz. What was that? Enjoy suffering, do you? How many of them are there? That should be the last of them I'll meet. Já mám plný ty bary na tu special power. Tam ty kulečky válej a nemůžu je sebrat. Myslím, že jsem krásně vyřešila. Hlavně tam ty 3 naraz, to bylo fajný. To asi nezafungovalo. Rebellion. Tak nic, to půjdem za očičkem. Já si dodělám tady ten quest a zabalím to pro dnešek. Ježíš, fakt. To asi fungovat bude. Jo, tady je něco vejtach, jo, ok. Možná, kam to odveze. Jo, počkej, to mi vrátilo. Jenom co? To nějaká cesta ven? Bo jak to mám chápat? No, to co nemůžu otevřít. GG. OK, to je nějaké místo, kde už jsem byla, no tak jdeme zpátky. Zapomínám, že podle. Ježíš, kde jste se tady vzali? Tady nemáte bejt. Your spells glance off of me. No, tak tě vyřešíme takhle, no, smrdě, vole. Chci se mu zahrávat, tak tady to máš. Hajzl jeden. Achrovat na mě bude. This is not good. They're building enormous drills, bigger than this mine could contain. No, jsou to goblini, no, tak jasně, že budou dělat drill. Když to už jsem objevila, tohle. Tudy jeli ty pino jedna. I need a moment to catch my breath. This was more than I bargained for. I'm glad you came with me, Amit. Now that we know what they're up to, we can get out of here. Rebellion. No to vlastně stejně nemůžu otevřít, tam tak prdu.
almost out of here, Amit. Look, the lift. A welcome sight indeed. Luky lift. Tím liftem už jsme taky odjeli dávno. Ježiš, ta hra je opožděná. Chvilka se ještě necháme postavy vykecat a zabalím to. Can we please talk about... That wasn't so bad, was it? It was. It really was. I'm afraid I've had enough adventure for one day. For a lifetime, perhaps. Thank you, Amit. I couldn't have done it without you. Now, if you don't mind, I'd like to have a word with Lodgok. Understood? I'll leave you to it. Your goblin secrets are safe with me, but I get to write the book about this escapade someday. Without further ado, adieu. Logdog je tady kousek, tak ještě pokecáme s Logdogem. No, Lodgok. Logdog se vyslovuje, no, ne úplně líp, no. They're building enormous drills. We found their plans. Ranrock must be searching for the repositories. I fear you are correct. Other than Rookwood Castle, however, I do not know where else he plans to search. I've been wondering about something else you said before we entered the mine. Yes? If you share Ranrock's views, then why are you helping me? I expected Rookwood Castle to be deserted when I arrived to begin my search. So was surprised to find a witch there who had set up a sort of improvised research site. She was studying something so intently that she almost didn't notice me. When she looked up, I thought she would react with fear or disdain. But instead she did something that I will never forget. Without a moment's hesitation, she smiled and asked me to sit with her. She told me that she was a researcher and showed me a small, oddly shaped container with a strange symbol on it. She was certain it was made of goblin metal, but was unable to open it. She wanted to work together. Miriam. Yes. Bych tady zatlačila slzu. How did you... Professor Fig's wife. He told me of her research, and I know of the container. Ah. The reverence with which she talked of goblins and their intelligence and skill, it caught me entirely off guard. I'd never been treated with such respect by a witch or wizard. So, to my surprise, I let her study the container if she would allow me to search the castle on my own. We parted ways, with her promising to share what she'd learned. More of Ranrock's recruits arrived, and we began to dig, eventually locating the first repository. Ranrock was thrilled with our discovery, but furious when I told him about Miriam. Berated me for trusting a witch when I heard she had been killed. You think Ranrock murdered her? I don't want to believe it, but I don't know. After that, something shifted in me. I had seen how the power from the repositories was transforming Ranrock, transforming all of them. I could no longer remain a part of it. Thank you, Lodgok, for telling me this. I tell you all of this so that you understand what is at stake. Ranrock never found all of Bragbor's journals, but the ones he did find suggest that Bragbor at some point built a repository far greater in size than the one beneath Rookwood Castle. What you've discovered here today worries me deeply. If Ranrock learns of the location of that repository, I fear we shall be destined for a great war. I will find out what Ranrock knows. Watch for my owl.
OK. Takže tohle je konec questu. Což znamená i konec dnešního streamečku. Líbí se mi ten kamenný výraz hermelíny. Myslíš plechovej. Myslíš plechovej výraz spíš, ne? Slyší to, no. Akorát nepoznáš, jestli to je hermelína nebo hermelín. Je to takový unisex. Škoda. It's a shame that there are no emotes in the game. So I could do something. And not just run in a circle. Anyways, I finished the quest right now, so I think that I will shut down the stream for today. And I will continue in Hogwarts Legacy. Maybe on Sunday again. Tomorrow we are playing Conan Exiles again. So Hogwarts Legacy will be probably on Sunday, I think. So, thank you for coming, Duncaster. And see ya next time. A teď ještě česky děkuji všem, že jste se stavili na streameček a moc ráda vás uvidím zase příště. Zítra bude, myslím, Conan. Ve středu se asi jumpne na další nějaký Dark Souls. A Hogwarts Legacy bude zase asi v neděli, si myslím. Konečně ho taky jednou stihnu. Přijdeš na Conana, jo? Tak paráda. Budeme se těšit.